Mně se zdá, že tady je to hodně, hodně, hodně sektorový. Umím si představit, že s tím ochlazením ty konjunktury, takový ty sektory, které jsou hodně tažený investičním a nadbytkem horkých peněz, hledajících nějaký projekt, ať už jsou to nějaký vyslovený techy nebo nějaký luxuries, že můžou mít větší problém. A zde jsem přesvědčen, takhle zdá se mi, že evropský automotiv prostě investuje v tuhle chvíli kvůli způsobem, který má za úkol zabránit tomu, aby dostal ty pokuty a propadly se mu zisky, nikoli způsobem, který se snaží maximalizovat budoucí zisk. Jo? Tak to asi není sektor, který v tuhle chvíli zní jako úplně jako success story. Jo? Ale stále si myslím, že je dostatek těch spotřebitelskou poptávkou tažených titulů, který při těch nízkých nezaměstnanostech, které jsou, a při tom technologickém pokroku, pokliže ten titul je schopný tyto dvě věci kombinovat, tak není důvod, proč by neměly fungovat. Myslím si stále současně, že řada těch věcí v machinery je tažena nějakým fundamentálním vývojem uvnitř všech firm, a to pak samozřejmě taky zajímavý. Takže asi tímhle směrem, a přiznám se, že mým typem by naopak teda vedle těch automotiv pak byly věci, které souvisejí s železnicema, jo? Protože jestli se vlastně bavíme, a to není jenom Evropa, to je ten železniční sektor jako zhušťuje podle mě, je prostě zajímavé, jo. V tuhle chvíli Evropa samozřejmě, že jo, tak pokud nebudeme jezdit na těch oslech z Prahy do Kolína celý den nebo dva dny, tak asi ten tlak na ty železnice bude, ale v té Číně stále se ta doprava zhušťuje, že jo. Jo, tak to jsou kousky, které jsou zajímavé. Pro zajímavost, rozvinuté trhy versus rozvíjící se v tuto chvíli, anebo mix? Tam je to hrozně, spíš bych se jako hodně zamýšlel nad tím, o kterých rozvíjejících se trzích se bavíme. Jo. Takže my jsme emerging market, jo, z určitýho hlediska. Z určitýho hlediska je to jako legrační, protože všechny už dávno emerging market nejsou, ale zrovna takovým trhům, jako je střední Evropa, který mimochodem se mně zdá docela tím vývojem těch akcí jako zaostávají za tím vývojem. Těmi já bych stále docela věřil. Jo. Pokud se bavíme o nějakých velkých exotikách, to si myslím, že to je trošičku vždycky otázka, jak moc jsou taženy těma horkýma penězma víc než svým vlastním fundamentem. Musím se přiznat, že když vidím takové ty zprávy o tom, že kdo všechno dokázal v letošním roce emitovat svůj státní dluh, tak stoletý dluhopisy. Sledoval jste Afriku? Kolik se toho prodalo tam? Trošičku se na to dívám se zdviženým obočím, ale zrovna když se bavíme o Africe, tam si myslím, že stále, že Afrika je země stokrát zbařených nadějí, jo, ale myslím si, že tam došlo k nějakému pokroku dramatickému v geologii. Jo. A ten do značné míry, co to vlastně znamená? Když se hledalo ložisko, vysvětlal mi to, když se ve Spojených státech nějaký trochu expert na to, říkal, hele, to je jednoduché. Když se hledalo ložisko, tak předtím prostě musel vyjet na fůru míst, vyjeli ty kolony s těma ochrankama, jo, před těma místníma warlordama, penězma pro místní warlordy a těma inženýrama, kteří to konec konců museli operovat, a ty museli být placený a pojištěný, a ty rodiny, že jo, v nejistotě a tak. A teď se hledalo na fůře míst a našlo se s malou pravděpodobností. Dneska fůru těch věcí už ty satelity a geodružice prostě umějí zvýšit pravděpodobnost toho nálezu. Prostě letí ten vrtulník a při vší nebezpečnosti Stingru, ten vrtulník je prostě méně drahý a nebezpečný způsob, jak probádávat terén, než všude vrtat. Že? A on prostě je schopný pak zvýšit pravděpodobnost, že tady to je. A to trošku mění tu matematiku toho těžení surovin, a Afrika je vlastně poslední nezmapovaný teritorium se surovinama. Tak pokud se toto povede, a přijměte si, že se zdá, že třeba těm mobilním operátorům, že prostě ty firmy za nějakým bodem
nárazu na tu, za nějakým bodem jsou schopní obejít tu lokální nestabilitu a ty valorody a nějakým způsobem operovat, tak pokud se toto povede i s těmi surovinami, tak ta Afrika by poprvé mohla být nějakou příležitostí, na kterou si třeba někdo může docela smysluplně vsadit. Souhlasím. Mě v tomhle kontextu hodně zaujalo, když jsem byl před 4 lety v Senegalu a bavil jsem se tam o tom s místními, že globální firmy tam začaly zapouštět kořeny. Zakládají jakési ekosystémy, klastry, na které je navázaný vzdělávací systém ekosystém, a tak dále. Který umožní trošičku snižovat ty nejistoty toho mimořádně špatného vládnutí, který pro tu Afriku je charakteristický. Že?